Děkujeme a nyní bych požádala o slovo pana doktora Josefa Herla z organizace Právníci radící občanům a Právní servis Národní dom obrany. Dobrý den, slyšíte mě dobře? Ano. Tak to je dobře, protože já vás dobře vidím. A chtěl bych vám říci, my jsme sem nepřišli kvůli tomu, aby jsme vás nějak chtěli vystrašit, ale my jsme vám chtěli poradit, co s tím máte dělat. Díky. S tímhle s tím, čemu se říká ekonomická genocida na našem národě, kterou tady provádí politické strany prostřednictvím grémií již 26 let. Ale nejhorší to je v tom, že se v poslední době to zvrhlo na fašistickou totalitu. Protože jak ta televize, kvůli který tady jste, tak všichni, kteří podporují, propagují a schvalují fašismus, genocidu, válečnou krutost, perzekuci obyvatelstva, plenění v oblasti bojů, dodávky zbraní a munice do třetích států za účelem útočné války a terorismu, tak to jsme my, to je naše vláda. A všichni, kteří nám sedí v našich zákonodárných sborech. Protože trestní zákoník číslo 40 z roku 2009 nám říká, co to ta genocida je. A od paragrafu 400, což je genocidium, po paragraf 419 je popsaná zločinecká činnost naší vlády a všech, kdo podporují a propagují fašismus. A to je ten jejich největší zločin, který páchají proti národu. Vy tady mluvíte o jednotlivostech. A abyste se těch zločinců zbavili, tak proto nám slouží taky tento trestní zákon, protože ten i říká, když se tato činnost provádí ve skupinách více jak dvou lidí, tak je to organizovaný zločin. Tak si spočítejte, kolik lidí má naše vláda. Je to organizovaná skupina, provádí organizovaný zločin, dodává zbraně a munici do třetích zemí pro účely útočné války a terorismu, protože největší terorista na tomto světě jsou Turci. A my je podporujeme, my jim budeme dávat víza, aby se mohli přijít, aby nám sem všechny, ty, kteří utíkají ze Sýrii, to nejsou ekonomicky nebo nějaký běženci. To jsou ty fašisti, to je ta ISIL, který si vybudovala USA a NATO a vyzbrojila a vycvičila v Polsku a v Litvě. To jsou ty, kteří by dostali trest smrti za to, že provedli převrat v Sýrii. A Assad by je tam odsoudil. A my si je sem vemem a budeme ještě platit. Takže teďka to zkrátím, že jsem dostal 3 minuty. Takže naše obrana je ta, že my se sjednotíme a vlastizrádce potrestáme. A je tam mezi nima média, je tam i naše akademie věd, jsou tam i naše vysoké školy, je tam naše armáda České republiky, je tam policie České republiky. Všichni, co podporují, propagují a schvalují fašismus a genocidu a válečnou krutost. A to jsou oni. A to lidi si nemůžeme nechat líbit. Proto vznikla Národní domobrana, která bude hájit suverenitu a celistost naší země a hájit životy občanů České republiky. A nejsme sami. Vznikla i českoslovenští vojáci v záloze a to jsou ti, kteří jsme byli v Československé lidové armádě, ve vojskách ministerstva vnitra, Sboru národní bezpečnosti, veteráni z Urny, pohraniční stráž, které je do dneška 14 tisíc. To jsou chlapi, kteří chránili naše hranice. A jestli jste nepostřehli, že naposledy se vyjádřil prezident Zeman, že pokud bude ohrožena naše celistvost nebo suverenita, povolá koho? Hasiče. Hasiče. A hasiči jsou ty, kteří se dobrovolné sbory hlásí do Národní domobrany. Stávají se součástí. To znamená, až nás bude milion,
tak před náma budou tyhle ty všichni zdrhat, protože my si je všechny pochytáme a budou je vyšetřovat občanské vyšetřovací soudy, komise, a budou je soudit občanské soudy. Nebojte se, trestu neuniknete. Každému, co si zaslouží. A máme pro vás více takových věcí. A trestní oznámení za tohle to už jsme poslali. A to jsme poslali za tohle, co se tady provádí, to, co se mám teďka říct. 24. února 2015. Přesně na tyhle ty média. A na ty ostatní. Jsou tam i naše armáda, policie, biska, všichni i justice, protože všichni se účastní na genocidě ekonomické a ta se teďka zvrátila ve vlastizradu. A vlastizrada je v našem státě nepromlčitelná. Ani pro prezidenta. A na prezidenta jsme podali trestní oznámení za vlastizradu už v roce 2012. Tamhle to Honza Koral to natáčel a na YouTube to... Normálně získáte všechno. A další postup, který máme, Národní obrana připraven, najdete na www.národnidomobrana.cz. To máme tady na naší vlajce. A tam se taky dozvíte, jak se můžete registrovat, okamžitě se aktivně zapojit do Národní domobrany. Protože my si tohleto líbit nenecháme. Jestli tady se... Černohorský, říkal, bylo mu to divný, to je chlap normální dělňář a když jemu to docvaklo, tak těm právníkům, jako jsme my, právníci radící občanům, to docvaklo už hodně dávno. Takže prosím vás, my jsme to studovali, my víme jak na ně a jak se jich zbavíme všech a jednou provždy. Takže kdybyste chtěli vědět ty trestní oznámení, tak si na Google vygooglujte Judr Josef Herl, H-O-R-L, a tam na mě vyplývou všechno, co jsem za 10 let dal, a je to na YouTube, i s videozáznamama. A všechny ty trestní oznámení, i to nám podepisoval Barroso a Mezinárodní soud ze Štrasburku, všechno tam najdete. I s odpověďma. My to dáváme takhle veřejnosti na známost. My když něco děláme, tak to děláme veřejně. A děláme to pod svým vlastním jménem. Ne anonymně. My se neschováváme za nějaký úspěch někoho cizího. Bylo to 3 minuty, nebo chcete ještě něco z toho? Ne, děkujeme za informace. Takže si to všechno najdete na tom Google pod mým jménem. A nebo pak tamhle mám taky, Honza Koral vám řekne, kde najdete, jak má vypadat nová ústava a nové referendum, které bude s právem veta občana, aby jsme docílili to, co vám tady povídám. Děkujeme za informace. Honzo, informuj občany. Děkujeme za informace. Super!